Vítám vás u tutoriálu o tvorbě slovních mraků. Než začneme vlastní tvorbou, ukážeme si několik ukázek. Zde jsme na stránkách Českého statistického úřadu a vidíme nejčastější křestní dívčí jména. Bez jakékoliv tabulky okamžitě vidíme, že nejčastější byla Eliška, protože Eliška je největší. A to je právě podstata slovních mraků. Čím frekventovanější je slovo, tím je v mraku větší. Můžeme analyzovat i dlouhé texty. Tady je třeba ukázka projevů amerických prezidentů a už při pouhém pohledu do mraku okamžitě vidíte, které bylo to nejčastější slovo, které ten prezident právě používal. Ve škole nám slovní mraky mimo rozboru, tedy textu, mohou sloužit třeba k tvorbě určité charakteristiky. Zde je to charakteristika povolání. Mohou nám sloužit i třeba k tvorbě plakátů. Jejich využití určitě má své místo. Pro tvorbu slovních mraků existuje celá řada nástrojů, které mají velmi podobné ovládání. My si nyní představíme nástroj Wordle. Najdete ho na stránce www.wordle.net. Kromě toho, že je zde galerie, tak jeho výhodou je, že se nemusíte přihlašovat. Není nutné přihlášení. Takže i vaši žáci mohou tvořit mapy bez toho, že by si zde museli zřizovat účty. Dáme vytvořit. A nyní máme dvě možnosti. Buď to do textového pole napíšeme či vložíme text, nebo do druhého textového pole vložíme adresu stránky, kterou chceme analyzovat. Já nyní použiji vložení, vložím a nyní stačí pouze stisknout Go a mám hned mrak hotový. Zatím asi není příliš přehledný a bude třeba ho ještě trošku upravit. Nejjednodušší možná úprava je zvolit Randomize a sám Wordle mě změní celý vzhled. Všimněte si, že se mění typ písma, mění se barevná paleta, mění se směry. Prostě zcela náhodně mě mění vzhled, až třeba získám ten, který považuji za rozumný. Pokud jsem se vzhledem svého mraku spokojena, mohu přistoupit k jeho publikaci. Stačí vpravo dole dát uložit do veřejné galerie, vyplnit název, vyplnit autora, mohu podle nich potom vyhledávat, mohu vyplnit i komentář a stisknout OK. A v tomto okamžiku je již připravená obrázek mého mraku v galerii. A já mohu si ho nechat zobrazit kdykoliv na této adrese. Na této adrese naopak mohu nechat svůj mrak smazat. Takže i když nemám účet, mohu s ním ještě pracovat. A je zde připravený i HTML kód, který mi umožní rychlé vložení mé hotové práce do jiné webové stránky. Důležité ovšem je, že v galerii je pouze obrázek a již nemám možnost ho dále editovat. Při úpravě mraku nemusím spoléhat pouze na Randomize a mohu si vzhled a další věci upravovat sama. Mohu si upravit font, jednoduše vyberu. Pozor opět na problémy s češtinou, protože nemusí každý font umět češtinu. Zde je to vidět na sněhurce, kde chybí E, takže vybírejte raději pouze ty, které češtinu opravdu umí. Co se týče čitelnosti, taky bude velmi ovlivňovat rozložení textu. Nyní je všemi směry, takže se můžu rozhodnout, že třeba všechno bude horizontálně, nebo většina bude horizontálně, podobně by to bylo i s vertikálním směrem. Ještě si zde mohu stanovit třeba maximální počet slov. Momentálně je 150, já si mohu omezit pouze na třeba 10 prvních. Já si ho teďka ještě zvednu.
Vidíte, že čitelnost je tím velmi, velmi ovlivněná a mohu si ještě zvolit, zda upřednostňuji uspořádání podle abecedy. V neposlední řadě velký vliv na čitelnost celého mraku budou mít i barvy. Takže pokud budu předpokládat, že mapa bude pouze na webu, patrně mohu bez problému volit i tmavé pozadí, nebo pokud budu chtít tisknout, tak se spíše přikloním k bílému pozadí, nebo dokonce mohu mít pouze černobílou variantu. S barvami se dá i dále pracovat, takže já si třeba vyberu tuto sadu a mohu si vybrat, že chci ještě více variant a pracuje s širší potom paletou. Ale to už je opravdu věcí osobního vkusu. Co nás bude zajímat, je ještě práce s vlastními slovy. Protože třeba pro rozbor textu je řada slov naprosto nepodstatných. V případě pohádky o Sněhurce spojky a předložky mě asi vůbec nezajímají. Takže nechci třeba slovo až, stačí klepnout pravým tlačítkem a odstranit. Remove, aby. Já se vrátím ještě do layoutu a dám si jenom třeba prvních 20 slov a podíváme se, jak to vypadá. A slovo tu pro mě nemá v tomto případě asi velký význam a mohu ho odstranit. A přiskočí mě slovo další. S jazykem samozřejmě s naší češtinou je trošku problém, ale s cizími jazyky pracuje mnohem lépe. Všimněte si, že zde již zaškrtnuto odstranění některých jakoby obecných slov, což jsou právě ty předložky, ale ve slovníku přece jenom nemá všechno. Takže se mně může výrazně změnit mapa, pokud zvolím, že je nechci odstraňovat. Všimněte si, že tady naskočilo okamžitě a a se, ale které ve slovníku jsou. Já se znovu vrátím k odstranění, řekněme, těch obecných slov a rázem jsou pryč. Podobně si v language mohu nechat odstranit nebo naopak ponechat čísla. Momentálně jsou čísla odstraněná, nezobrazují se. Nyní stačí udělat třeba jen průzkum mezi žáky, zjistit jejich nejoblíbenější jídla, sepsat je v poznámkovém bloku, vložit sem, stisknout Go, randomize a máte hotový úžasný rozbor textu, o kterém můžete diskutovat, který můžete vytisknout a který si můžete dát třeba na vaše webové stránky.